Čus lidi, vítám vás u novýho videa po hodně, hodně dlouhý době, dokonce dneska i s webkou, toho posadní si nevšímej tak, jak vypadám, to nějak pak upravíme. A jo, dneska se teda podíváme na Championship, který jsme hráli, myslím, že minulou neděli a sobotu. A umístili jsme se teda top 14 v Evropě, to si myslím, že je skvělý úspěch. Kdyby jsme vyhráli ještě 3 zápasy, tak jsme dokonce v Manti Finals, takže jo, tady ten zápas byl proti Humble, je to vlastně tým složený z hráčů jako je Kurst, Boss a Casey, hodně známí hráči, hodně dobrý hráči a dneska se podíváme, uděláme si takovou analýzu a jo, jak říkám, bylo to fakt hodně close, takže se máte na co těšit, pokud se to ještě neviděli, hoďte si like, hoďte si odběr a rovnou jdeme na to, let's go. Jinak se omlouvám, nemám to natočený s tou pikovací fází, ale nechtěl se mi to fakt točit na tom turnaji, takže to je normálně takhle z Battlelogu a jo, uvidíme se teda v první módu, jdeme na to. A jako první mod tady máme Parallel Plays, my jsme si teda vybrali kombo Mr. P, Lola a Spike, oni vzali teda Leon, Gale a Pam, je to normálně jako Pavelík, takže jeden pikuje vlastně first pick, pak mají ten druhý tým dva piky a pak takhle to jde. Takže jo, myslím, že my jsme brali jako first pick buď Lolu nebo Spikea. Mr. P jsme brali určitě jako nakonec, protože Mr. P je takový pick, který nechcete brát jako first pick, dá to jednoduše counterovat. Jak můžete vidět, Spikea jsme teda dali do obrany, Mr. P na střed a Lolu teda do útoku. Lola je fakt super brawler tady tý metě a hlavně na tady tý mapě. Jo, já si teda nabijem celkem dost rychle ultinu, což nám strašně pomůže. Oni si na to musí vyplejtat většinou dva náboje, jako Leon. Naše Lola teďka dost pushovala, nakonec nepřežila a Gale teda teďka bude pushnout, zničí mi turetu, což je celkem špatný, ale levou sideu si furt držíme. Na tady tý mapě je hlavně důležitý si vyhrát tu horní sideu, protože tu levou nebo tu spodní máte fakt jednoduše, když to máte blízkou spawnu. Tak teďka se rozhodnou vypušovat, nakonec ale dokážeme zabít tu Pam. Leon tady zkouší mě zabít a tady dávám chytře tu turetu, což mě teda nezabije. Na pravý sajdě si teda celkem vyhráváme, dokonce zabijeme i toho Gila. Máme teďka dost dobrou šanci vypušovat, ale samozřejmě nechceme ztratit tu levou sajdu, což je dost důležitý. Pam si tady hodí turetu, to já dokážu zničit takhle přes zeď, což je super. S tím Mr.P to teďka celkem dost dokážu vykantrovat, když máme ty tučňáky, protože furt musí do toho střílet, je to fakt otravný. Tam teďka vlastně furt jako držíme tu levou sideu, Gale je dost low, takže tam se o to nemusíme postarat. Tak, tady napravo dáváme teda Pam, ta je hodně low, takže můžeme trošku vypušovat, já tady dávám tučňáky, zabijeme Leona, Pam zabijeme, Gale prostě už je jenom teďka sám, takže házíme agresivní turetu a jdeme dopředu. A tady nás čeká moje hodně velká chyba, jelikož jsme prostě měli zůstat na té horní sajdě, prostě to bránit a já jsem řekl, že to musíme ubránit tu Pam, když jsme to prostě nemuseli, tu pravou bychom v pohodě ve třech ubránili a pak by se mohli jít jenom do vlastně té spodní a ta už je jednoduchá, takže tady to jde celkem na mě, takže jsme měli spíš zůstat na té horní. Tady Leon zkoušel propušovat, nakonec ještě jsme ho odhalili, ale tady můžete vidět, že jsem si říkal, že asi půjde někdo ze zhora, to je přijde, že to je divný, že ještě někdo nešel. Samozřejmě, že šel Pam a tady bohužel Kaja to neubrání se Spikem, našel a umře a tady už je to v podstatě game over. Tady jako nemáme co udělat, když má ještě Gila, který si to jednoduše ubrání a bohužel tak jsme to dost pokazili. Spíš moje chyba, ale jo, myslím si, že je dost vyrovnaný na první hru a uvidíme se teda v další hře, jdeme na to. OK, máme tady teda druhou hru, samozřejmě budeme dělat to stejný, vychází nám to furt dobře. Já tomu Leonovi dokážu jednoduše ničit ty gadgety, dokážu jednoduše ničit vlastně ultinu od Pam. Takže zůstaneme úplně stejně, ten Mr. P si myslím, že je takový dost underrated pick. Jeden z těch určitě je lepší brawler teďka. Pam tady zkouší pushovat, ale se Spikem to jde jednoduše bránit. Přeště se s 30 životama, což je dost lucky, takže to nám dost... Tady teďka hraje do karet, já mám skoro do ultiny. Tady Salty, nahy to je dost Leona, já dokážu zabít, tady Pam to pěkně vydočovala, ale můžeme vypušovat teďka toho Gale'a, horní, ten to nedokáže ubránit. Tak Gale'a myslím, že zabijeme, Leona bohužel nezabijeme, ale dokážeme aspoň trošku udržet. Tady pinchneme tu Pam, takže pěkně, máme dost velký kontrol teďka, máme turety, já mám dokonce i další nabitou, takže
to hrajeme fakt dobře, házím agresivní turetu, Leon je tady teďka v rohu, takže ho stihneme zabít a můžeme jít teďka dopředu, teďka už tu chybu neuděláme, že budeme bránit zpátky, teďka zkusíme co nejvíc obsadit tu horní zónu, pěkně tady Celty a Kaja zabijí tupem, Gale teďka už v pasti, ten nemá skoro co udělat, pěkně to vydočilo, ale my teďka už můžeme jenom bránit tu horní zónu, Gale je tam dost low, ten to je tak nepropušuje, a prostě to je strašně toxic combo tady to, když to zahrajete dobře, máte ultinu od Spike'a, ultinu od Loli a potom ty tučňáky, takže to je fakt super. Tady horní už máme na 100%, to už nemají co udělat, toho Gale'a ještě zabijeme a teďka už v podstatě je to game over a my už můžeme jít jenom na tu dolní a jo, myslím si, že skvělé zahraní od nás takhle prostě ukázkově a můžeme jít na poslední hru. OK, máme tady teda poslední hru tady toho módu a je to teda BO3 a uvidíme. Tentokrát zvolili, že Leon půjde do útoku, předtím byl Leon teda na midu, teďka šel do útoku a Gale šel na střed, což ze začátku jim to moc nevyšlo, ale uvidíme, jak jim to pak půjde. Ten Gale se mi zdá takový těžší trefit, prostě nevím, než ten Leon, ale máme fakt jako dobře to rozehraný, máme ultinu od Luli, která to pěkně dokáže propušovat, má neskutečný damage. Tady zkouším, jestli že pinchnou trošku tupem, nebo aspoň zničit tu turetu, ale ten Gale, jak tam je na tom jdu, tak moc nemůžu pomoct. A fakt to dodge pěkně, jako ty mistro Piovo střely se dají dodgevat fakt jednoduše, takže no to není zase takový úspěch. Mám ultinu, házím ji, což si myslím, že jsem celkem úspěchal, tady dokonce misu dvě střely, což tapem už mohla být mrtvá, ale nakonec se nám to podaří nějak pěkně ubránit. Tady Salty přežije dost dlouho, vím, že tady je ten Leon, ale jako nemám moc co udělat, dokonce si nabije další ultinu, což je hodně špatný, protože furt musíme ho hledat, musíme střílet, takže to bylo špatný, tady pěkně Lola nahituje toho Leona, zabijeme Pem, ale bohužel ztratíme tu dolní zónu, ale tady jsme zkoušeli teda propušovat spíš tu horní, protože tu dolní to je fakt těžký, když tam mají toho Leona plus tam mají tu retu od Pem, takže půjdeme spíš na tu horní, až tam zmizí to tornado teda, tady Zalty dá pěkný střel na tu Pem, takže je rovnou na hit, dokonce na hit je toho Gale, takže můžeme rovnou vypušovat. Pem tady jen tak mě nezabije přes ty stěny, takže můžeme jednou už je zabít, házen tu retu, házen gadget a máme teda tu horní zónu, což je fakt super. Tady Kaja fightí s tím Leonem, což se mu nakonec myslím, že podaří ho zabít, což je fakt důležitý. Jinak by to měli dost jednouchý, takže máme horní i vlastně dolní teďka obsazenou. Je to nějakých 12%, takže fakt hodně close, tady Pem propušuje. Leona skoro zabijeme, zabili jsme Gale'a. Tady bohužel jako nemám moc co udělat proti týpem. Kaja tady ještě zabijí tupem, je to o pár procent, krásně vydočila tady tu střelu, 3% a bohužel tady to teda prohráme o 3%, prostě proti Humble vždycky prostě je to strašně close a doufám, že už je někdy porazíme, takže jo, jdeme teda na další mod, je to 1-0 pro Humble, jdeme na to. OK, jako další mod tady máme teda Shooting Star Bounty, my jsme tady teda zvolili combo Triple Range, což si myslím, že bylo dost slušný, ten blok je tady dost strong a pak oni v podstatě nemají jako to udělat. Myslím si, že jsme je celkem dost, nevím jestli říct outcombly, ale myslím si, že je dost slušný začátek. A jo, máme teda první hvězdu, oni moc nemají šanci týka co udělat. Oni si týka snaží nabít ultiny a potom to vypušovat. My prostě tady můžeme jenom čekat, já se jim tady snažím zničit všechny keře, ať prostě víme kde jsou, ať nemají i ten speed gear aktivovaný. Takže tak, a my prostě jenom držíme, vedeme 1-0, takže nemáme kam spěchat. Tady zatím se zkouším něco nahitovat, hitovat nějaký útiny. Tím tady dokonce hrajete ten gadget, který jsme celkem nečekali. Takže to je celkem dost dobrý na tady tu mapu, protože on nemá co vlastně, jak použít tam ten gadget. Protože my je fakt rushovat nebudeme, takže jo. Zatím jako prostě hra, nemáme co dělat, jenom hitujeme, prostě snažíme se neumřít, to je to nejdůležitější, protože my je pak jen tak nezapušujeme s jedním kombem, co máme. Tady to dobře fakt hrajeme, že nenabijeme tu ultinu Leonovi,
protože kdyby jsme mu nabili, tak je to fakt těžký pro nás ho zabít, když on to propuše s Brokem, jen tak to nehytnete. Tady Jin dává druhý gadget, takže víme, že už má jenom poslední gadget. Tady byl to zkusí propušovat, ale tam ji krásně pinčeme, takže se nikam nedostane. A zvýhal posledních 25 sekund, takže jo, my tady vlastně hlavně nesmíme udělat chybu nabít Leonovi ultinu, což on jí za chvíli má. Dáváme krásný double kill teďka a bohužel tady jsme teda nabili Leonovi tu ultinu a víme, že teďka někam půjde. Bohužel my se stáhneme strašně rychle a tady v podstatě oni fakt mají jednoduchý nás zabíjat, dokonce dodžnu ještě, ale na poslední dvě sekundy nás stěnou zabít, takže jo. My jsme se stáli fakt hodně rychle, ale on si potom na poslední hit nabil tu ultinu, takže prostě nám to štěstí nepřeje proti jim a jdeme teda na druhý mod. OK, máme tady teda druhou hru a my v podstatě to můžeme zahrát úplně stejně, jak jsme to hráli předtím. Tentokrát Leon jde pro první hvězdu, to se mi teda podaří, ale jsou z toho fakt dost nahitovaný. Takže rovnou jdeme zapušovat, když jsou nahitovaný, tak prostě doporučuji hned pušovat, protože nemají moc co udělat. Tady Jin propuše, ale stihnul ho zabít, bohužel Salty si tady podle mě měl hodit ultinu pod sebe a vyhýlovat se tím, ale spíš zvolil tamto, takže bohužel ztratíme to vedení, což ale nevadí. Máme Piper, která dokáže dát jednoduchý kill tím, že někoho hitne a hodí hned gadget. Víme, že Leon asi bude mít ultinu, protože jsme se fakt nechali hned na začátku strašně nahitovat, takže musíme dát bacha na tady to, tu tady trapky a Kaya tady zkouší zabít tu Bell, zatím se mu to nedaří, hodí tady teda gadget, což si myslel, že já jsem ho hitnul, bohužel jsem ho nehitnul, ale jo, jak říkám, máme tu Piper, která dokáže dát fakt jednoduchý kill na každýho z nich, no každýho ne, spíš jenom tu Bell, ale jo, tady dá hit, Bell ho nehituje, tím pádem si dá vlastně Kaya ten gear na damage a dá gadget a dá teda ten kill, což nám dá zpátky vedení, zvíhá poslední 40 sekund a nám stačí dělat to, co jsme dělali minulou hru, až ne na ten konec. Musíme si dát bacha, protože teďka víme, že mají ty ultiny nabitý, takže jo, bude to fakt složitý. A jo, zvíhá posledních 30 sekund, furt jenom držíme. Jak říkám, teďka už prostě musíme dát bacha jenom na ty poslední sekundy, protože oni vždycky si počkají na konec a propušou to. Jak můžete vidět, takže oni takhle půjdou přes ten mid. Leon tady hodí ten gadget, což prostě... Jo, tady můžete vidět, dostal jsem půl. Já jsem to nečekal dost, ale jo, je to fakt dost složitý tady to dodgenout, protože on ještě vlastně šel do toho keře a já jsem si nevšiml, že tam už je a prostě mě půlnul. Viper tam už potom dostala a jo. Tady to bohužel jsme teda prohráli, myslím si, že jsme to zahrali dost dobře, na to, že hrajeme prostě chvilku a jo, děláme furt jako ty malé chyby a doufám, že už do příště to půjde líp a tady to bude pro dnešek teda všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, určitě hoďte like, hoďte si odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!